Podpořit výuku jazyků, to je hlavní cíl projektového dne, který se konal na Břeclavském gymnáziu. Babylon, jak dostal projekt název, byl plný angličtiny, francouzštiny a němčiny. A to na zajímavých seminářích a workshopech. Dnešní den se na naší škole uskutečnila velká akce, projektový den, který má název Babylon. Před 10 lety přišli studenti ze studentského sněmu s nápadem, že by byli rádi, kdyby alespoň jeden den v tom školním roce byl, se celý den hovořilo jiným jazykem. A když jsme tady přemýšleli o tom, jak bychom to všechno udělali, tak jsme zjistili, že udržet standardní výuku a naplnit tady tu myšlenku mluvit v jiných jazycích bylo dost nereálné. Takže jsme zorganizovali, většinou se to týkalo vyučujících cizích jazyků, že připravili různé semináře. A protože ten den byl velmi úspěšný, tak se v něm potom pokračovalo další roky, ale bohužel stalo se to, že tak jakoby plíživě pomalu se z toho vytrácela ta myšlenka toho cizího jazyka, protože celá řada těch seminářů už byla v češtině a týkala se úplně něčeho jiného. A já jsem po nástupu do funkce, protože jsem učitelka jazyku, se chtěla vrátit k té myšlence původní, to znamená podpořit výuku jazyku, protože je velmi důležitá a děti volají potom, aby se neučilo jenom z učebnici, ale i měli jiné aktivity. A myslím si, že tady ty semináře a workshopy jsou opravdu obrovskou příležitostí, jak se ty děti můžou otestovat svou skutečnou znalost jazyka, jestli rozumí i někomu jinému než svému učiteli a jestli sami dokážou pohotovat reagovat na to, co se v tom semináři nebo v tom workshopu děje. Měli jsme ze začátku strach, když jsem přišla s tím nápadem, abychom opravdu znovu se vrátili k těm jazykům, jak to teda zorganizovat, a žádala jsem své učitele, aby zajistili externí lektory, a ty první nápady byly dost, jakoby se toho lidi báli, protože měli obavy o tom, jestli ti externí lektoři přijdou, jestli je budeme schopni zaplatit, což samozřejmě v tom školství je velmi komplikované, ale ukázalo se, že máme mnoho přátel, kteří fandí naší škole a fandí tady tomuto projektu, takže všichni ti lidé, kteří tady dneska vedou semináře nebo workshopy, to dělají bez nároku na honorář a vlastně my jim jako hradíme cestu a nějaké občerstvení a tím nám pomáhá naše obecně prospěšná společnost Gena G. Na seminářích se žáci seznámili nejen s danými zeměmi, ale i jejich kulturou, případně tancem a zpěvem a dalšími zajímavostmi. A to vše pod taktovkou bývalých nebo i současných studentů či rodilých mluvčích. Tento den se týká nejenom vyššího gymnázia, ale týká se i nižšího gymnázia. Pro nižší gymnázium jsme si připravili divadelní představení v kině Koruna a poté se žáci první A a druhé A sejdou v tělocvičně, kde budou mít jazykové hry pod vedením studentů ze studentského sněmu, takže je tady taková spolupráce těch mladších a starších studentů. Tyto jazykové hry vyvrcholí vylosováním tří nejlepších týmů a ty budou mít odměny od organizace ILC International, které i v rámci tohohle dne přišly nám předvést svoje tituly, které si studenti mohou zakoupit i.